To je skvělý úvod, myslím tohleto jako... Ahoj přátelé, my vás vítáme u dalších mileniálů. Jsme tady tentokrát ve třech, plus Debíček nám tady pije vodu. Takže dneska máme hosta, po druhé v historii mileniálů, a host je Adam Vesecký. Čau Adame. Čau, čau. Čau Adame, ahoj. Ahoj. Můžeš se nějak představit našim posluchačům, co jsi zač? A já bych to možná uvěděl, že jsem ročník 89, takže takovej střední mileniál. A co se týče toho retro gamingu, já jsem 8 let učil na ČVUTčku počítačové hry, takže s těma počítačovými hrami já jsem vyrůstal už od 3 let a znovu jsem se k tomu dostal právě po škole, kdy jsem dostal nabídku, aby se mohl učit na ČVUTčku a začal jsem přednášet. Takže od té doby tak nějak pořád ještě se motám kolem toho, jak gamingu, tak retro gamingu. A do toho pracuji jako vývojář. Pracoval jsem jako vývojář, pak jsem dělal CTO, dělám zase vývojáře, takže jsem tam kolem toho IT segmentu. Hele, ke všemu se dostaneme, hlavně k těm hrám, ale já bych možná začal takovou otázkou. Jakou jste vlastně první hráli svoji hru? A teď jako beru i počítačovou, ale beru jako obecně, jaká první hra je, s kterou jste začali. Já začnu u Adama, to je host a asi každý by mohl tomu něco říct. Hele, první hru. To si pamatuju velice přesně, to byly gorily, které byly součástí balíčku v DOSu, DOSové instalace, ale byla to velice krátká zkušenost, protože hned druhý den k nám mamka přinesla disketu, na který byl Prince of Persia. A to byla hra, která asi nejvíc tenkrát ve mně zanechala, nebo nejvíc vzpomínek, protože trvalo asi 12 let, než jsem ji dohrál. A to bylo někdy v roce 92, myslím, 92-93, kdy jsem se k téhle hře dostal. Takže gorily, velice krátká zkušenost, a pak Prince of Persia, kterou... A na počítači normálně. Na počítači, přesně tak. Tak 92 to mě byly 2, takže to já jsem... To jsem ještě nehrála, ale já si pamatuju, první my jsme měli, já nevím, jak se to jmenovalo oficiálně, my jsme tomu říkali videohry. Byla to taková ta klávesnice k televizi, do které se strkala taková ta kazeta s tou hrou. Sega. Já nevím, jestli to byla Sega, upřímně, já si to nepamatuju. Ta klávesnice byla taková jako dost robustní, s obrovskýma jako okrajema a říkám, takhle se tam to, a tam jsme pařili Maria. Mario byl jeden z prvních, si pamatuju, no. To mohla být i Atari. Takže to klávesnice. No. A byla to klasická prostě na 2 ovladače, samozřejmě drátový a jeli jsme na staré televizi. Tak to bylo takový první a to jsme jako chtěli hrát ze Segrou furt. Já jsem vyrůstala, mám 2 Segry, ale z jednou jsem jakoby vyrůstala, té druhá je o dost mladší. Tak ty videohry, to byla taková první, co si pamatuju, no. Já mám takový 2 věci, co si pamatuju. První, já jsme měli Segu. Takže určitě to mám úplně ten zážitek, jak jsem připojoval vždycky tu Segu k tomu CRT monitoru, ještě to bylo šílený. A vím, že tam byly nějaký autíčka, pak tam byly podle mě, ještě nějaký jako známý jako skákačky a tohle nějakého stylu. A to byla jako to byla jako konzole? Nebo to byla konzole, do které si dávala právě ty kazety. No. Tak to jako, že to si pamatuju, jsem měl doma. A počítačovou hru, to si pamatuju úplně přesně, to jsem zažil u bratránka, to mi fakt byly taky asi 3. Mm-hmm. A on tam měl, jsem si pamatuju Civilizaci, že to pařil Strejda, že měl prostě Civilizaci, on to vypadalo kostička a bylo to jako wow. A pak Wormseeky. A teď já myslím, že to byly Wormseeky 1, nebo myslím, že měl první Wormseeky 1, to si pamatuju, jak se tam házeli na sebe ty granáty, to mě úplně jako fascinovalo, si pamatuju teď, jak jsem to viděl. A druhý vzpomínku mám na Wormseeky 2, jak tam byly takový ty hroby, končily vždycky ta animace těch hrobečků, jak tam přišli a byla tam ta krásná louka a potom cvak a po tom zápase louka plná hrobů, tak to jako si pamatuju, no. A doma Prince of Persia, to byl první můj počítač, tak tam byl samozřejmě Prince of Persia, no, tak to jako... To bylo kdy jsi měl první počítač? To jako už asi, jako tak docela brzo, no. Myslím si, že mezi 5. a 6. rokem jsem měl jako počítač plnohodnotný doma, si myslím. Asi jo, no. My jsme, a to se pamatuju i u všech kluků ze sousedství, kteří hráli hry, tak to bylo všichni to byli PCčkaři. U nás, já jsem ze západních Čech, z Chebu, tam konzole asi moc neběžely, nebo nepamatuju si, že by někdo měl konzoli. Takže já jsem se k tomu dostal poměrně brzo, 92. 3. Bylo to tím, že mamka si zařídila živnosťák těsně po revoluci a potřebovala někde dělat účetnictví. Takže měl jsem to štěstí, že 92. jsme měli první počítač, ale konzole k tomu jsme se dostali až zpětně. Třeba na konci 90. let u nás to moc nefrčelo. Tak to je taky dobrý. Já si myslím, že mě bylo tak 6-7
Určitě, možná i víc, takže jako 96, 97 počítač, no. A pak to začalo a byli jsme jako hooked, byli jsme okamžitě jako závislí, jako. To byl ten počítač, to bylo něco, jako. Si pamatuju, jak to rodiče měli prostě v ložnici a jak vždycky jsme kolem toho chodili a kolem nějakého jako takový demigod to byl, ten počítač, tenkrát to bylo jako... No to byla taky hrozně drahá investice v té době. No jasně, no jako, a hlavně to neměl každý doma, bylo to, že ani ve školách to samozřejmě ještě nebo v naší určitě to v nějakých asi jo, a v naší škole tady na základce vlastně, kam jsme chodili s Vojtou, tak to určitě počítače ještě jakoby nebyly, až potom vlastně jsme chodili taky jako pařit Age of Empires, což bylo taky super, že nám to jako umožnili vůbec, tomu se ještě dostaneme, ale jo, takže to bylo a byla to investice, táta to měl taky vlastně díky práci, že tenkrát prostě to bylo, no, já nevím, kolik stály počítače, ale na tu prostě bylo to šílený, no. Já jsem taky kolik tomu dostal díky tátově podnikání v 90kách, takže taky. Byly to vyšší desítky tisíc, nebo za 50 000 se dal koupit počítač, ale bylo ještě potřeba monitor, který byl hrozně drahý, tiskárna, pak software, který byl taky extrémně drahý. Si pamatuju, že první verze Photoshopu vyšla nějakých 20-30 tisíc. Takže pokud někdo potřeboval grafickou tvorbu, tak skutečně těch 100 000, na těch 100 000 se vyšplhal a to byla cena, vím, že třeba v Chebu Garsonka tenkrát stála asi 30 000, 30-40, takže bylo to srovnatelný s cenou nemovitostí tenkrát ten počítač. To je docela insane, no. To je neskutečný, no, skutečného poměru, no. No a teď jsi tam tady přines nějaké krásné hry, tak to taky určitě má právě v těch začátcích nějaký smysl, tak co jsi nám tady hezkýho přines? A já začnu asi od toho nejmenšího. A podíváme se na tohle. Tohle určitě aspoň naše generace ještě pamatuje. Rok 96, kdy se to k nám dostalo Tamagotchi. V roce 96 to bylo uvedený na trh, ale myslím, že v Čechách to největší popularitu měl někdy konec 90. asi. Protože já si to pamatuju v době, kdy se jezdilo do Španělska na ty zájezdy takový, tak to vždycky měli ty děti v autobusech a půjčovali si to, všichni z toho byli na větvi, takže někdy kolem toho 99. tohle bylo asi u nás, mělo to největší hype. Tohle se říká LCD hry a vyrábělo se to jak v Japonsku, tak ve všech možných státech i možná si někdo pamatuje ruskou elektroniku. To je u nás asi taková jako nejpopulárnější. Klasický prostě displej, který ani nesvítí a je to prostě hra, která, když to nastartujete, tak všechny možný segmenty, které tam jsou v té hře, tak se začnou svítit najednou. A jsou to hry, které mají celkem sběratelskou hodnotu dneska. Třeba i za pár tisíc se dá koupit taková, ale z té japonské edice. A tohle... Já ti tady podám. Tohle je dokonce dobový, tohle je z toho roku, asi myslím, že 99, 98, už je to taky, poznám, tak je to zažloutlý. To je, on se tomu neříkal Tetris, ale Brick Game, myslím. Vím, to bylo jako na Tetris, já si pamatuju tohle stejný s hadem. Ano. To bylo to samý s hadem, to byla bomba. Totální. Ty první verze tam byl jenom Tetris, pak se tam přidali i, myslím, že formule tam byly tam i různý takový minihry, i různý hádanky. A tohle taky já se pamatuju, když to někdo přinesl na základce do školy, tak si to všichni okamžitě chtěli počítat. To bylo takový to období, když vždycky nějaké dítě doneslo něco takového do školy, tak všichni s ním potom chtěli kamarádit, protože jedno dítě to mělo, ostatní to neměli, chtěli si to půjčovat. Je pravda, no. Vojta tím zachraňoval svou reputaci, bych řekla, jako vy to... No to jo, ale já si pamatuju, že ty s naším kamarádem Jirkou jste měli ty, a to už je trošičku později, ale taky to... Jak se to jmenovalo? Game Boy. A to byl právě přerod 2.0, že první se chodilo s tímhle s tím. Game Boy už byl trošku lepší, ale taky tam byly podle mě vestavěné hry, tam nebyly, ještě byste neměli z Game Boy. Na kazetky to byly. Můj byl na kazetky. No, a byl, že byl Game Boy a ještě Game Boy Color. Já jsem měla vlastně, což už byl ten barevnej a to bylo už, ale to už jsme po roce 2000. To už jsme po roce 2000, no, ale to byl taky jako velká věc. Takže, ale tohle si pamatuju. Já taky, ano, měli jsme doma. Trošku jinou verzi, myslím si, že byla trošičku delší. Ještě byly i zálomovací, pak byly takový, které měly takovou bouli, ty byly asi nejběžnější. Tak ty jsme měli, no. Jo, a výhoda samozřejmě byla v tom, že všechny hry byly integrované, takže když si někdo koupil třeba Game Boy, tak tam musel dokupovat hry na těch cartridgech, které byly hrozně drahé. Já si pamatuju, Pokémoni stály asi 799 stály ty první 3. No, Pokémon Yellow stál 1499, někdy v roce 2001 a ty děti na to neměly. Jako kdo neměl bohatý rodiče nebo dostal šedý kapesný, tak bohužel si to dovolit nemohl. A tohle je taková hra, kterou spoustu lidí si pamatuje, ale většinou ji vytěsnili z paměti, protože ona byla celkem poruchová a vydržela třeba jenom měsíc. A jmenuje se to Tommy Racing Cockpit a je to kompletně analog.
Mm-hmm. Je to kompletně analogová hra, která byla na 4 monočlánky a funguje to tak, že... Já si přesně pamatuju tohleto, jak tu páčku. Jo. Ale funguje to tak, že uvnitř je žárovička, taková ta z těch klasických baterek, prostě ta topná žárovička malinká a ta žárovička je ve válci. Ten válec je z plexiskla, kde jsou tady ty různé linky a herní mapa. A ve chvíli, kdy to pustím, to můžu takhle ještě, to asi nepustím. Jo, teď to pustím. Tak, teď se ten válec začne otáčet. Je potřeba trošku zmáčknout ty monočlánky, co tam jsou. Jo, a jedu, no. To je super. Tahle hra dokonce měla i detekci kolizí, že když jsem šel mimo trať, tak to začalo blikat a cílem bylo dostat se co nejdál. Tady je počítadlo kilometrů a je tady palivo. A když člověk vyjel mimo trať, tak samozřejmě to palivo ubývalo rychleji. Takže přece jenom nějaký herní mechanika už to mělo. Jako, a tohle byla absolutní bomba, já si taky to pamatuju. Myslím, že to měl náš kamarád Geo. Myslím, že i já jsem to někde určitě jako to, ale tohle jsme určitě doma neměli. Ale od někud si to pamatuju. Možná od Jirky. Je to trochu starší, je to z roku 85, ale k nám se to dostávalo, protože to bylo, myslím, že pro německý trh. A k nám se to dostalo po revoluci v 90. letech, už to bylo poměrně levný, protože Němci se toho zbavovali, bylo to ve výprodeji, takže kdo si nemohl dovolit počítačové hry nebo konzole, tak si mohl dovolit aspoň analogový autíčko, přesně. Tak to máme tu dřevní dobu, jakože úplně skvělý, jako to bylo super, když ještě jsme na tom nebyli všichni jako závislí, no, ale bavili jsme se všichni nový počítače. A napadá další otázka, já jsem se ptal, co byla první hra, ale co byla ta hra, která vás jako nejvíc jako formovala, dejme tomu, po dobách těch Tetrisů a pokusů s těmahle super věcma, ale který už se dali jako nainstalovat, ať už do toho DOSu, nebo píš už do těch Windowsů, no, protože my jsme měli vlastně nejdřív, asi většina zná DOS, začínal na DOSu, pak přišel nějaký ty Windows 3.1, to mě trošku minulo, a pak přišel Windows XP a to byla totální jako bomba, tím to začalo. A co byla první hra, co vás se zaujala? U Míši mám tušení, ale zase nám přednost zastojí. A mě formovaly 3 hry. Jo, první hra byla Doom 1, protože já jsem se k ní dostal skutečně v tom roce ne 93, ale 94, takže nějaký 2 měsíce po tom vydání. A protože už jsem tenkrát hrál, to byl Wolfenstein, takový ty různý pseudostřílečky, které tenkrát vznikly, tak to byla hra, která už tenkrát mě bylo asi 5 let, tak mě to hrozně huklo, že ta hra byla opravdu, už tenkrát jsem si myslel, že to je něco výjimečného a tu hru hraju vlastně víceméně dodnes. A taky trvalo asi 20 let, jsem ji dohrál poprvé bez cheatů, bez všeho. A to byla doba, bohužel, kdy ty cheaty nebyly k dispozici. My jsme tenkrát šli, myslím, že do nějaké herní učebny nebo do nějakého klubu, kde jsme právě vyzvídali, jaký jsou ty cheaty na tu hru, aby jsme to mohli aspoň nějak rozumně hrát, protože jsme se nedokázali dostat přes třetí level. Takže to byl Doom. A pak to bylo GTA 3. V roce 2001-2002, tak nějak. A protože to byla, já jsem hrál 1, 2, která byla úplně jiná, to byla rozměrná hra, ale ta 3, to jsem hrál u kamaráda, ta hra měla samozřejmě za následek spoustu i zničených přátelství, protože jsme se u toho střídali a samozřejmě, když u toho někdo zůstal až moc dlouho, tak jsme se tam trošku porvali, takže ano, taky to mělo určitý vliv na sociální vztahy. Mně přišla úplně neuvěřitelná GTA 3, já jsem vůbec nechápal, že v té době s tím někdo přišel. Bohužel to kolidovalo s mafií, takže když by mafie možná vyšla dřív, tak možná to odnese ta mafie, ale ta GTA 3 byla úplně, si pamatuju, že jsem z toho byl úplně hotový. Najednou tam prostě kradeš auta zabilýho dne, teď tam ty gangstři, jo, jsem spoustu těch gangstrů si to teďka pamatuju, jako hlavně Tonyho s maminkou a jeho, jak měli ten laundry service, no to bylo, a zavraždil tam ty Číňany, to nezapomenu. No ještě abych to dopověděl, tak třetí hra, která mě hodně zasáhla, tak v roce 2017 vyšla Hellblade, Senua's Sacrifice, což není úplně, nebylo to považovaný za hru, ale jako takovou spíš takový možná interaktivní film. Je to o holce, která je postižená psychózou, má různý hlasy a odehrává se to, myslím, že období vikingů, možná 10. 9. století, druhý díl se odehrává na Islandu, takže tohle byla skutečně hra, která už nabízela i nějaký filozofický prožitek a to byla právě ta třetí hra, která mě zasáhla asi nejvíc z těch, ne z těch 3, ale obecně ze všech těch her, který jsem hrál. No, já bych začala na počítači asi jedna z těch prvních her, kterou tenkrát nám táta na CDčku přines, byla Atomic Bomberman.
To bylo klasický pokládání prostě bomb a ničení to. Ono do dneška existují různý verze. Tam, nevím, jestli tam to byla ta úplně Origo. A vím, že se jmenovala Atomic Bomberman. Mám pocit, že to bylo od Segy, nebo možná jenom na tom CDčku bylo napsáno Sega, teď nevím, nechci tady říkat nějaký takový ale tak to si pamatuju, no a pak asi jako hra, která mě definitivně jako přikultovala k počítači, jak bych řekla, že byla asi Age of Empires 2, no. Protože když jsem si zahrála poprvé, tak jsem si řekla, jo, tak tohle to by šlo, to je jako dobrý. No a to víceméně hrou do dneška, což je na tom jako to... Pořád dvojku, samozřejmě dneska máš DLCčka, už je to remasterovaný několika, už je to jako trošku jiná hra, ale vlastně ne, protože já pak jakmile vyšla trojka, tak ta trojka je úplně jiná, to už jsem si říká, to vlastně není ono, jako tam ty velký lodě a to jsem si říká, už to, a čtyřka jako tu mám taky, ale to, ne, prostě ta dvojka za mě jako to. A přemýšlím, jestli bych měla ještě nějakou třetí, abych měla stejný počet jako Adam, ale asi jako vlastně ne. League of Legends zmiňovat nebudu. ne, asi jako ten Bomberman z takových těch dřívějších to a pak to Age, ta dvojka, no. To mě jako... GTAčko jsem nehrála, to Vojta ví, i když jako jsem vždycky koukala spíš na někoho, kdo to hraje, nebo Quakea si hrál, nebo takovýhle ty operace Flashpoint. A to znám všechno jenom díky Vojtovi, protože vždycky Vojta to hrála, jsem u ní v pokoji třeba na ně koukala, jak to hrál. Ale, takže za mě asi tady ty dvě, no, Bomberman a Age of Empires 2. Já musím dát velký kus s bratránkou, mě spousty her přenažil se bratránek, já jsem to měl jako to. Ale kdybych já měl říct 3 hry, jako asi 3 nedám, ale bych je víc, ale kdybych si měl něco, co mě opravdu jako zasáhlo, tak moje první dohraná hra bez cheatů, což bylo Jedi 2, Jedi Outcast, já jsem velký fanda Hvězdných válek, nebo nejsem takový ten to fanda, který se oblíká do těch, ale fakt hry a to mě všechno bavilo, byla první hra, jsem dohrál dost cheatů, to si doteďka pamatuju, to byl opravdu vůči, když si bylo, jak jsem tenkrát jako fakt každý milimetr a furt dával safe, ale prostě došel jsem to. A určitě první hra bych řekl. Druhá hra určitě Max Payne. Maxe Payne mám teďka rád. Prostě bullet jsem od první chvíle si pamatuju, jsem měl games herní časopisy a to první chvíli jsem to viděl a říkám, no to je ještě doba Matrixu a říkám, no tak to je úplně boží a ono to jako boží ta hra podle mě jako je. I po těch letech prostě ten příběh mi to dává naprostý smysl. A kdybych řekl ještě jednu hru, která mě ovlivnila, tak musím zmínit Call of Duty, no. Já jsem Call of Duty měl od první chvíle, co to vyšlo, já vím, že to až po roce 2000, ale Call of Duty se mnou, ani bych to jako tušil, to byla taková hra, já jsem tenkrát dohrál asi 300 her, prostě s kým něco přišlo, dohrál jsem to, všechny ty velký, ale Call of Duty, jako jsem tenkrát prošel poprvé a říkám, no tak jako obyčejná střílečka, to byl Medal of Honor, který má epičtější podle mě ty mise a to. Ale já jsem potom začal pařit na multiplayer a jsem začal na Kingpinovi tenkrát, to byla taková gangsterská hra a tohle byla hralo se na, ještě se jmenovalo Game Park, na Game Parku se tam bylo vždycky hodně toho Counter Strikeu a pak tam bylo tak to Call of Duty, tak já jsem se přidal do toho Call of Duty, říkám, jsem to dohrál, to byla sranda a to mě drželo potom skoro 10 let, jako jsem to hrál online a poznal jsem spoustu lidí, takže... To byla velká první onlineovka pro tebe. To byla opravdu ta tupe velká a vlastně já už jsem žádnou jinou onlineovku kromě Vovka neměl, takže vlastně... Až Vovko, no. Aj Vovko, no. Ale to nebudu používat, že mě nějak jako formovalo, ale prostě můj vytuněný trpaslík Warrior, tak na toho dlouho budu ještě vzpomínat. Takže v kontrastu mojí vejškou, ale já prostě Warrior trpaslík. Teď zníš jak Sheldon z Big Bang Theory, ale dobře. Je fakt, že v ní Bovko taky formovalo, ale ne úplně z toho herního principu, ale z toho důvodu jsem se tam tenkrát našel přítelkyni, takže mě to formovalo z trochu jiného pohledu. Ale spíš jsem měl radši Warcrafty 3, jo, protože to je hra, kterou pořád ještě hrajeme, i když je nějaká LAN party, tak jak se tam vytvářelo těch obrovské množství různých map, i Tower Defense, Wintermauly, tak to je, ještě Footmeni, to je další taková zajímavost hry, tak to hrajeme dodnes, no, to je pravda. No, tak to tak vzpomínáme, já teda určitě si pamatuju, což mě hodně jako pomohlo ve hrách, to herní časopisy. Jako já jsem odebíral Level, skoro jí moc nebavilo, to se přiznám, skoro nebylo, ale já jsem byl velký GameStaru, GameStaru jsem byl velký, já jsem měl tunu GameStaru, už je nemám, ale měl jsem, kde prostě jsem odebíral úplně nadšeně, vždycky jsem to prolít a tam byly vždycky ty hry a spoustu toho jsem si vždycky chtěl zahrát, když to byly jako úplný kraviny, ale vždycky tam právě byly
hry, které bych normálně jako neobjevil a pak se to vždycky někde, mimochodem, jak se to sdílelo, samozřejmě se to všechno pálilo jak šílený, ale my jsme měli nějakého typka, který vždycky si koupil nějakou hru a pak to vypaloval 300, to prodal vypálený a fungovalo to skvěle. Levely si pamatuju o tebe, no. Jsem listovala vždycky. Jako, já jsem snad jako v životě neměla svůj jako ani jeden, ale Vojta jich měl hodně a to si vždycky pamatuju, jsem jako koukala a teď mi to přešlo, jako furt to bylo něco, takový ty hry bylo furt, dneska už to, nevím, mě by to pak můžeme probrat, možná ten pohled na hry dneska a tenkrát, ale pro mě ty hry byly něco mě na tom hrozně jako fascinovalo. A jako dneska už to nemám. A možná je to samozřejmě tím věkem a možná je to i tou dobou, že vím, že prostě zapnu Steam a těch her tam jsou snadno dostupný. Je to jakoby jiný, no. Ale level si pamatuju od Vojty, no. A vždycky mě bavilo tím listovat, těma časopisama. No, já jsem začal sbírat skóre, nebo preferoval jsem spíš skóre než level v té době, ale to bylo z jednoho prostého důvodu, protože skóre mělo lesklou obálku. To mělo, no. A level měl takovou matnu, mně se to moc nelíbilo a z toho důvodu já jsem si radši kupoval to skóre. A jinak Excalibru, který vycházel ještě daleko předtím, k tomu jsem se dostal až zpětně, že jsem v té době už jsem to nekupoval, takže začal jsem na skóre a pak teprve jsem se dostal k levelu a k tomu Excalibru. A pamatuju si, že to byla právě ta doba, kdy naše generace měla nějaký, to bylo jako takový způsob, jak se vymezit nebo najít si nějaký možná i v rámci nějakého hledání vlastní identity, že tady začíná v uvozovkách v undergroundu vznikat nějaká herní kultura, o který se zas tak moc nevědělo. Až někdy do roku, to si pamatuju, rok 99, kdy v Reflexu vyšel článek, nevím, jestli jste o něm slyšeli, Kultura kriplů se to jmenovalo. Radovan Holub někdy v roce 99 napsal tenhle článek a bylo to možná první takový pošťouchnutí vůči té herní komunitě, o který se nikdy moc nepsalo, nevědělo se o ní. A samozřejmě ty novináři herní se vůči tomu začali velice silně vymezovat, protože on tam nazval gamery poloimbecilním davem nebo poloinfantilním davem. A bylo to prostoupený i školstvím. Pamatuju si, když jsme před učitelkou řekli, že jdem počítačový hry, tak to bylo něco hroznýho, že to bylo vnímáno velice negativně, že to je něco, co podněcuje lidi k násilí a vždycky, když se něco přihodilo, pamatuju si ve zprávách, někdo spadl z mostu a zabil se, protože zkoušel něco, čemu bychom dneska říkali parkour. A pamatuju si, že v těch zprávách ukazovali hru Prince of Persia tenkrát jako referenci. A vždycky, když se něco takového stalo, tak to byla pro ty novináře jako voda na mlejn, že to hledali tu asociaci, protože ty počítačové hry zkrátka byly braný jako něco negativního v té době. To jsi mě úplně připomněl s tím negativním, byla hra od Rockstaru, Manhunt se to jmenovalo. Jako byla hra vlastně neuvěřitelně brutální, to GTAčko proti tomu byla taková jako lehký odvárek, tam to bylo opravdu, že tam zabiješ člověk, tam bylo, nejde o to, co tam děláš, ale bylo o to, jak toho člověka zabít jako líp, tak prostě pytlíkem plastovým a tohle. A to dokonce už, to byly, poprvé si pamatuju, to fakt v nějakých zemích museli jako zakázat, že to bylo tak brutální, že to vysloveně popisuje Rockstar v těch dřevních dobách, no. Já jsem bylo, že v GTAčku si mohl přejet, myslím, že to byl nějaký lidi z Hare Krishna, Pensi, a dostal si bonus, když si přejel všechny. Ale to byla ještě ta verze fakt pixelartová, která byla, nebo to ještě nebyl pixelart v té době, ale byla to verze prostě pohled ze zhora, 2Dčko, ale už tehdy to znamenalo něco takového, jako že tam je ta zkrátka mechanika, která umožňuje dělat takovéhle věci a bralo se to negativně. Já jsem se vzpomněl na ty herní časopisy, já jsem hodně vybíral, proč jsem tenkrát si vybíral nakonec GameStar, že já jsem to bral podle toho, jaký tam byly hry, protože vždycky si představte, jako pro mladší generaci, že byl časopis a v tom bylo CDčko a v tom CDčko většinou, záleží, jak byl velký časopis, ukecal prostě plnou hru, tam byly, na jednom straně byly demoverze vždycky, a na druhý byla ta plná hra a teď jako level, ten podle mě měl nejsilnější ty plný hry. A score občas taky, ale level. Třeba tam si pamatuju, že měl Duka 3D, myslím, že mám z levelu. Což prostě jako sehnat to tenkrát, to bylo bomba, jo? To bylo jako paráda. A já se třeba takhle jsem přišel k hodně českým adventurám. Protože hodně český adventury a byly právě součástí levelu. Já třeba z levelu mám do teďka originální Ve stínu Havrana, to je moje milovaná adventura s Jiřím Lábusem.
A obecně když jsem říkal ty hry, co mi formovaly, tak adventury, to je jako věc, na který mám zase jako hrozně silný vzpomínky. To jsme si tady pařili s kamerou i s Míšou, zejména adventuru Polda 1, Polda 2. Jako, k té dvojce mám ještě větší jako citový vztah, i ta jednička byla ta boží, ale v té dvojce si úplně pamatuju, jak jsme tam házeli buštíky a to doteďka to jako zbožňuju, no, jako a to je pro mě, jako když se řekne retro, tak to je Poldové, zejména těch 90. Z českých her já jsem hrál, nejvíc se mi líbila Polda 3. Navzdory ostatním, který spíš tu 3 zatracovali. 4 už byla ve 3D, ale bylo to zrovna v době, kdy všichni přecházeli do 3D. To 3D v té době bylo takový nic moc, ale 3 byla skvělá. A ve Stínu Havrana taky jsem hrál. Dokonce mám ještě úplně tu originálku, máme ten Big Box. A Rambo šátek. Ano, ve Stínu Havrana. Mně se hrozně líbil ten úvod, takový, že tam byl monolog od toho Lábuse, byla tam animace nad těma lesama a bylo to takový jako hezky udělaný, animovaný. To jsem nehrála ve Stínu Havrana. Ale ty jsi hrála Majera, že jo? Já jsem hrála Rozmarné léto, no. Horké léto. Horké léto, ne, horké léto. No. Majer nejlepší. No, tak to jo, to zase, to přines táta tenkrát prostě odněkáť, myslím, a takže ty jsi měl Poldu, já jsem měla Horké léto, no. Ale mě na tom přišla vlastně úžasná jedna věc, že nevím, že se vracíme k těm 90kám, že já jsem nerozuměl spoustu tomu humoru, jako třeba hlavně Polda i 1, i 2 a i v tom Horkém létě byla spousta jako humoru. Člověk to jako přešel, tam řekl něco z prostýho, tak se něco z prostýho. No ale zpětně, když si představuju třeba zrovna Polda 2, toho Zemana, jak tam hází ten plný rozpočet do toho automatu a vy tam potom vytahujete ty peníze a on říká, kolik ještě máš, no jdu tam celý státní rozpočet. Když si to člověk jako tak vezme, tak ono to bylo opravdu jako někde jako fakt na té hraně společenské únosnosti, něco jako ta česká soda, jenom člověku to jako v té době vůbec nedošlo, přitom to tam je nějaký tlustý chlap, možná je to Zeman, ale nevím o tom nic. No jinak teda z těch 90. kdybyste to nějak proložili od začátku 90. do konce 90. let, máte nějaký oblíbený období z těch 90. let, jestli je to spíš začátek, prostředek nebo konec? Já zejména ten konec, protože tam si myslím, že konečně člověk měl to PCčko, jasně jsem měl tu velkou krabici, teďka tady tohle máme narvaný v takových malých krabičkách, tak ty velká krabice, která byla ještě větší než ty současné krabice. A člověk tam furt vyměňoval nějakou součást, teď tam nebylo nic kompatibilní s ničím. Že opravdu třeba já si pamatuju, že jsem si tenkrát stavoval počítač, byli jsme v nějakým autorizovaném jako shopu, to byl jako žádná Alza, to byl ještě jako velký takový, to jsem musel objednat, někde ti sehnali ty komponenty a opravdu tam byly obrovský ty katalogy těch grafických karet a podobně. A byl to Mironet? Ne, Mironet to nebyl, to bylo něco úplně nějaký jako menší. Jo. Ty výrobce a pak jsme to tam jako procházeli a skládali to tam, aby všechny ty věci byly kompatibilní, což teďka jde taky, ale teď to máš jednoduchý, prostě napíšeš, mám procesor Intel na Alze a ono ti tohle vyjede, kompatibilní mainboardy a tak dále. Tenkrát prostě opravdu tam musel být ten chytrý člověk, který vlastně to za vás jako přesně na míru seskládal a vy jste se modlili, aby to fungovalo a ono to většinou fungovalo rychle, ale do roka už to bylo jako pomalý. To už teďka jako ta doba, když teďka nám vydrží po 5 letech ty počítače fungují v podstatě podobně, to už jako tenkrát to bylo to a bylo to strašně drahý, si pamatuju. No. To stalo třeba 30 000 počítač, který byl vlastně, dejme tomu, o trošičku lepší než ten úplný nějaký základ. No. No já asi jakoby taky ten konec těch 90. no. A u mě to je podle mě o tom, že já jsem ročník 90 a já jsem opravdu jako do těch 6 let já si vlastně jako nevybavuju, že bych jako obecně měla jako nějak přístup nějaký jako technologii, když to řeknu, jako, nebo jo, že opravdu jenom prostě, my jsme do školy jsme šli 96 a do té doby já si vůbec jako nevybavuju, že bych jako, jo, nevím ani vlastně, který rok jsme měli tu Segu, jo, nebo ty videohry, prostě já nevím, co to bylo za rok. Takže pro mě jako určitě se to jako by začalo rozbalovat až jako do ten konec těch 90. A většinu těch her jsem podle mě vlastně objevila až jako po roce 2000 za mě. Takže jakoby já to mám spojený s tím spíš až jako rok 2000 až 2003-2004, což byl konec té základní školy. A tam je to pro mě, že jsme chodili hrát to Age do té základky, protože jsme mohli hrát to multiplayera s tím učitelem tenkrát, co jsme měli na to IT a to. Takže pro mě je to vlastně jako ten konec a spíš až jako po roce 2000. Pro mě, že jsem jakoby i zjišťovala jako ten počítač, prostě jako, že už to měl doma každý a o čem to já a začínala jsem to jako objevovat, takže pro mě je to spíš až takhle, no, jako později.
Já se ještě vzpomínám na jednu věc, což byl docela velký přelom, byl posun od těch krabic do těch notebooků. To mám doteďka jako hrozně spojený, tady jsem si zase s tím kamarádem Jirkou, ale jmenuji ho pořád Gea, ale on byl první, kdo měl ve třídě jako notebook. A to byla teda velká jako bomba. Najednou prostě přišel do té třídy, do té 8, 9 a najednou prostě už to nebylo o tom, že měl takhle tu bednu, ale přišel prostě s něčím, se takhle otevřel prostě při té přestávce. A to byla prostě jako, to bylo wow, jo. Všichni na to koukali, prostě co to je. A on to zapl, a teď si na tom prostě zapl nějakou tu hru, která na tom teda šel tenkrát spustit. A já si pamatuju, že on ten notebook měl tak rád, že ho držel do poslední chvíle, kdy už si pamatuju, že byl úplně jako na tom z toho měl úplně rozpadlej, už tam z toho odcházely ty součástky a on to takhle odešel úplně displej, ale furt to měl prdný do toho monitoru, který to furt jako dával a to, na to jako nezapomenu. A ty plasy se rozpadaly hodně tenkrát těch starých. No, ale to byla jako absolutní bomba, jako, a potom si kupovala moje ségra, mám o 5 let starší ségru, cca, a si taky kupovala ten notebook a to byla jako absolutní jako bomba, že najednou to máš prostě přenosně, aby si to někam vzít, pustit si tam třeba při té přestávce na střední, si pamatuju, si tam najednou hrajeme prostě hry při přestávce. Jo. Co to bylo za značkou? Máte si ten Jirka, co měl? Co to podle mě nějaký za Acer nebo Asus. Acer? Jo. Něco takového, no. Jinak ještě, aby jsem doplnil ten konec těch 90. let, protože to bylo taky období, který já vnímám asi nejpozitivněji, ale taky z toho důvodu, že mě bylo už nějakých 9-10, takže jsem ten svět už dokázal nějak vnímat, jak asi tak funguje. Ale zároveň to bylo období, kdy jak ceny těch počítačů klesaly, tak už ztratili tu auru výlučnosti, tím pádem už víc dětí nebo víc rodin mělo ten počítač. Na začátku 90. let možná tak 2 lidi ze třídy měli počítač, to si pamatuju, když se učitelka ptala, tak já jsem zvedl ruku, jedna holčička zvedla ruku, to bylo všechno. Pak už to byla většina, třeba polovina lidí. A hlavně začala se i víc formovat taková ta mainstreamová kultura, protože dokončil Matrix, který hodně měl obrovský vliv na formování takové ty nerdovské kultury. Pak přišel Pán prstenů, Harry Potter, Pokémoni přišli v roce 2001, takže najednou se dostáváme od toho období, kdy ty lidi si tak nějak izolovaně doma hrajou v pokojíčku ty svoje hry, až do období, kdy skutečně je to provázaný i s herním průmyslem, s filmovým průmyslem, začíná se to víc provazovat. LAN party vznikly, protože díky rozmachu internetu a těch síťových her najednou už se mohlo hrát i ve skupinách, takže ten začátek tisíciletí v tomhle byl obrovský skok najednou kupředu. To souhlasím, to mě úplně připomněl, já si pamatuju, hlavně teda s rozmachem zejména toho internetu, že začali prostě se profesionalizovat ty... Zaprvé byly LAN party, kdy jsme se to připojovali všichni prostě počítače k sobě, to si pamatujeme velmi dobře, ale i ten rozmach toho internetu začaly právě ta internetová kultura začaly ty mistrovství republiky a světa v počítačových hrách, což taky zejména si pamatuju v Brně na Invexu. Jo. Kde prostě finále Invexu bylo vždycky finále Counter-Strikeu, což byla jako velká bomba. Tam bylo lidí, bych to teďka přirovnal k nějakému prostě opravdu fotbalovému zápasu. Úplně plný haly, tam koukali a ty lidi jeli a jako začínalo to být, no. Když už jsme u toho Invexu, tak já si pamatuju ještě v konci 90. On tam byl původně softwarový veletrh, už někdy od roku 94-95, protože tam i čeští tvůrci tam, nebo programátoři tam ukazovali svoje výtvory a pak se tam začaly dostávat ty počítačové hry. Myslím, že i ty organizátoři to neradi viděli, se vůči tomu vymezovali a pak už tomu nakonec ty hry úplně dominovaly. Těsně předtím, než ten Invex zrušili někdy v roce 2008, tak právě vyvrcholením toho, ty akce byly ty e-sports přenosy, tenkrát byla televize PG24, se to myslím, že jmenovalo. PG24, ano. Tak to byla revoluční opravdu věc, že se to streamovalo a pak to najednou skončilo, že to bylo najednou to přestalo. Teď myslím, že to nahradilo Game Access Conference na stejném místě, ale Invex ten skončil někdy kolem toho roku 2008, právě asi v tom nejlepším. To je pravda, že ten rozmach těch grafických karet to byla taky jako velká bomba, že vlastně ze začátku to bylo prostě stavíme a jedeme na těch základních hrách, ale ty grafické karty udělali takový za prvé víc z toho 3Dčka začalo, jak jsi zmiňoval už u toho Poldy, ale obecně to 3Dčko, si pamatuju, že 90. byly takový pokusy, si pamatuju, že jedna z největších her, co se mi líbá graficky, znáš Serious Sam? Ne. To byla taková hra, kdy na tebe nabíhaly hordy lidí, ale ta grafika byla fakt krásná a už se tam začaly formovat ty lepší grafické karty. Myslím, že Nvidia tam měla nějaký ty první začátky, nebo byly prostě takový ty... To byla 3DFX tenkrát. 3DFX a tyhle ty. No a právě na přelomu
těch 2000 tohle začali zjišťovat, že ty karty se dají používat pro to streamování. Já jsem, myslím, že na Indian TV je na to celá jako nějaký dokument o tom, že najednou zjistili, že se tím jako můžeš pouštět i ten videozáznam a to byl jako velký boom, který vlastně vidíme do teďka v podstatě ty hry se od toho, my si to nahrajeme, nebo jsme to kamarádama u toho střídáme, tak teďka my koukáme, jsme v době, kde někdo hraje, někdo na něho kouká a pak je další člověk, který kouká na toho, jak komentuje toho, kdo hraje. Takže to je ale taky jako velký jakoby vůbec herní přelom, kam jsme se to jako dostali a já to nebudu posuzovat, to dobře nebo špatně, ale prostě ty grafické karty v tom udělali velký rozruch. No. Já si pamatuju ve chvíli, kdy přišly ty 3D akcelerátory, tak samozřejmě ty textury byly strašně rozmazaný všechny. A když měl někdo tu extrémně rozmazanou hru, tak to byl znak toho, že má dobrý počítač s dobrou grafickou kartou. Takže my jsme začínali se opouštěli jsme takový ty rozpixelované hry, které byly známka toho, že to je softwarový renderování a je to hrozně pomalý. A chtěli jsme právě tu lepší grafickou kartu, která to bude všechno úplně rozmazat, že tam budou všechny barvy a vypadalo to jako v úzovkách, když se vyzvrací jednorožec, že to bylo opravdu všechny možné barvy ve spektru na těch texturách. Já se v tomhle přiznám, že to spixelování, že mně přijde úplně neuvěřitelný, když jsem začínal jako na těch prvních hrách, to byly fakt jako kostičky na těch CRT monitorech. Teď jsme v době, kdy opravdu spousta těch her vypadá už tak realisticky, že už jako přemýšlej, jestli ještě přidávat tam více reality nebo spíš ubírat, aby to jako, i se vracíme vlastně k nějakým arkádovým hrám, které jsou rozkostičkovaný. Pravda je, že já jako dřív jsem to jako dával dobře, ale teď mě to jako fyzicky třeba špatně. A když jsem zahrál třeba Quakea nebo Dooma starýho, tak mě už jako, já už to nejsem schopný hrát, protože mě už je z toho jako opravdu jako špatně na tom monitoru. Jo. A on je to možná tím, že na tom CRTčku přece jenom ty barvy se rozpijou trošku, takže ty pixely tam nejsou tak vidět. Když si to člověk pustí na LCDčku a vidí tam fakt ty čtverce, tak to je úplně jiný zážitek. Takže lepší je, když už třeba přes emulátor dát si tam nějaký shader, který to dokáže trošku přiohnout, ale dřív to takhle nebylo. Prostě dřív opravdu na tom CRTčku ty pixely byly rozmazané. To je pravda, no. Jak pamatujete si seriál Gamepage? No samozřejmě. Jo. Rok 99. Gamepage samozřejmě. Mě na tom fascinovalo, že to byla česká televize, která s tím přišla, že to nebyla ani Prima, ani Nova, a byla to opravdu veřejnoprávní televize, která přišla s takovýmhle skoro revolučním konceptem počítačové hry. A já si to pamatuju, asi 5 let jsem to sledoval, pak přišel Replay, ten až někdy v roce 2011, myslím, ale jako byla to asi jediný způsob, jak se dozvědět nějaký zajímavé novinky o těch počítačových hrách, protože tenkrát ještě ani YouTube nebyl, byly nějaký krátký videa, kde si ke stažení na portálech, který ještě jsme stahovali třeba přes noc, protože stáhnout 6 MB, tenkrát to bylo několik hodin práce. Že Gamepage skutečně to byl jediný způsob, jak vidět ukázky těch her opravdu rozhýbaný i s komentářem, a byť teda samozřejmě z dnešního pohledu je to trošku překonaný ten koncept, ale byl to skvělý pořad na tu dobu. A spousta těch hvězd vlastně, co moderovali nebo se objevovali Gamepage, vlastně doteďka jsou ti velký herní redaktoři. Teď asi mě napadá jméno, myslím, že tam byl Mikuláš Tuček, občas se tam objevil. Já myslím, že Mikuláš zrovna tam přišel ze Skore. Oni už měli nějakou historii za sebou a spoustu těch lidí spíš přešlo z toho herního časopisu, že paralelně pracovali na těch časopisech a do toho ještě dělali tu Gamepage. A někteří možná to mě naopak, že přišli do Gamepage a pak teprve se angažovali v těch herních časopisech. No ono tohle to měl stejný efekt, jako měla Meduza. My se vždycky bavíme s Vojtou, co se týče hudby. Jo? Že vlastně přesně jak jako ten internet byl opravdu v takovém tom zárodku, jako známe dneska, tak přesně člověk měl opravdu hodně omezený možnosti a vlastně spolíhal na tu televizi. A proto i Meduza a ty Gamepage prostě přesně ti mohli ukázat, jako co tam je, co si můžeš a pak třeba v tom levelu nebo v tom score prostě koupit. A ta Meduza taky, že jo, my jsme prostě vždycky čekali na písničku a tam prostě, já nevím, Offspring a tohle, jak se jmenuje ta písnička. A pamatuju si, že opravdu to bylo takový jako halo, prostě zachytit tu novou písničku, protože vlastně dnešním jako je to strašně těžké vysvětlit někomu jako mladšímu třeba 20 let, jak vlastně ta doba byla jiná v tom, jak se k tobě dostávaly ty informace. Dneska je to tak strašně jako easy
a tehdy, když to nechytil v tom gamepage, nebo ti to nikdo neukázal v tom levelu, nebo tohle, tak ty si prostě o tom jednoduše nevěděl. Nebo si musel mít kamaráda, který za tebou přišel a nějak ti to doporučit. Takže vlastně to předávání těch informací fungovalo úplně jinak. Bylo to vlastně jako vzácnější tu informaci jakoby mít a se dozvědět. Dneska je to prostě jako naklepnutí. Prostě všechno máš pod takovým větším tlakem. Já třeba si pamatuju, co mám taky vzpomínku Mafiu. Já si pamatuju Mafia, o tom se hrozně dlouho mluvilo, minimálně v té naší geekovské komunitě. Bylo to hodně v těch, jak v Gamepage si pamatuju, byla recenze, ale pamatuju si, že byl i v těch časopisech a byla to jako totální bomba. Jo? Bylo to GTAčko, přijela ta Mafie a jako to bylo jako wow a já jsem věděl už jako měsíce dopředu, že to přijde, jako samozřejmě jako byl jsem mezi těma mála lidma, kteří měli ten počítač a tak dále, se to rozjížděli, opravdu ten počítač hořel, ale bylo to jako naprostá bomba a to jsem se fakt jako těšil, ale jako z dnešního pohledu, teď když ti vyjde nová Mafie, tak už víš jako půl roku, nebo co půl roku, 2 roky dopředu, že Mafie bude, víš, jako v podstatě rumory, co tam bude, a pak to vyjde a ještě máš 1000 patchů a DLCčka a podobně. Jako trošku se z toho vytrácí ta radost, no. Musíš už jako udělat fakt něco velkého, a musí to být velký a povedený, aby to jako bylo super, ale prostě nevím, jo, když ty velký franchise, prostě ty víš, že vyjde, třeba to Call of Duty bych se vrátil, tak teď prostě víš, že vyjde nějaký Modern Warfare 4, 5, 6 a velmi pravděpodobně víš, co tam bude a je to všechno epický a už to jako chybí tomu, taková ta... Jo. Já si takhle pamatuju i zákysy ve hrách, že ve chvíli, kdy člověk opravdu nemohl se dostat přes nějaký level, tak tenkrát jediná možnost snad bylo napsat do Iranin koutek zoufalců, ve Score to bylo. A to byla rubrika, kam ti lidi skutečně psali a ta redakce se jim snažila nějak odpovědět, že se zasekli v nějaký hře. A takhle právě třeba já jsem hrál Prince of Persia až někdy jsem ho dohrál možná ve 13, ve 12 a to z toho důvodu, že já jsem třeba nevěděl, že ta hra se dá ukládat. Já jsem ani nevěděl, že na Ctrl+Q ta hra se dá ukončit, takže jsme vždycky museli vypnout a zapnout počítač nebo ho restartovat, když jsme tu hru chtěli jako z ní vyskočit. Že spoustu takových věcí člověk se, když ty hře nemá manuál nic, tak se nedozvěděl. Nedostalo se to k němu. To je pravda, co jsme se vlastně bavili, my jsme totiž už v jednom dílu jsme se bavili trošku jsme řešili retro hry, že jo, nebo co jsme hráli v jednom a mluvili jsme právě o tom, že tohle to hrozně změnili ty let's play potom na YouTube, že ti vlastně ukázali jak na to a najednou ty lidi měli tu ukázku, přesně nemuseli takhle psát, jako že se to jakoby posouvalo, no a tak my jsme se o tom bavili už s Vojtou několikrát, tak já se možná zeptám, když tady máme hosta, jestli Adam to vidí stejně, že přesně se z toho vytrácí ta radost, protože já to mám už jsme to řešili s tou hudbou, že člověk si pak, jako když konečně, ať už na tom CDčku, nebo ještě dřív na kazetě, když jsme měli Walkmany, Discmany, tohle, a teď jsme konečně jako získali tu písničku nebo pak to celý album, tak si to fakt měl k tomu člověk úplně jiný vztah, nebo aspoň já jsem to tak jako brala. Dneska všechno, co musíš udělat, je, že si to na Spotify nebo na Apple Music vyhledáš, uložíš si album a prostě neříkám, že z toho nemá radost jako člověk, ale není tam takový to pátrání, to, že musíš něco pro to jako udělat a potom si, jakoby, jestli to vidíš tak, že člověk si třeba toho jako váží míň těch věcí, nebo že, nevím. Určitě. Já třeba, nevím, si pamatujete DC Connect? DC Connect mi říká. To přišlo někde v roce 2001, já jsem to... Byl to software, do kterého se někdo připojil něco jako torrenty, ale každý tam mohl nasdílet část harddisku. Úplně random, cokoliv jste tam mohli nasdílet. A to bylo to období, kdy já jsem hrozně pátral po filmové hudbě, soundtracky. Jasně. A to byl ten moment, třeba já jsem týden strávil tím, že jsem hledal song z nějakého filmu. A většinou jsem to našel, že skutečně bylo to dohledatelný, ale bylo to právě ještě v tom období, kdy to nebylo tak snadno dohledatelný na internetu, ale právě ten DC Connect, ten v tom, když tam lidi nás dělali spoustu dat z těch harddisků, tak to byl ten moment, kdy se tam dali takové věci najít. A je to tak, no, že dneska prostě, když něco potřebuju, občas se samozřejmě stane, že něco ani dneska nedokážu snadno dohledat. Teď jsem třeba hledal písničku, kterou, a já jsem už i psal do ChatGPT, že ty fráze, které si pamatuju, tu tonalitu, pak jsou i různý nástroje, kde tam něco jako zaspíváte a ono vám to najde. Ne, to nefungovalo to, protože jsem si to pamatoval tak matně. A trvalo to asi taky 2 týdny, 3 týdny, než jsem tu písničku našel nakonec. S tím mám úplně stejný zážitek, ale z právě už hodní doby ze filmu Gauneři. Pamatuju si, jak tam byla taková ta slavná scéna, jak Michael Madsen odřezává část policajta, nechci tady tohle, a hraje tam ta písnička. A já vím, že jsem ji hledal na tom internetu hrozně dlouho.
Stuck in the middle video. Teď to najdeš jako takhle, dej si tohle a já jsem jí hledal, dovolím si říct rok a půl a potom na mě někde vyjel a říkám, Heureka. Prostě dal jsem to a teď jako nerozumíš tomu textu, teď jako angličtina tenkrát taky nebyla úplně ono a prostě hledáš, píšeš to a nemůžeš a potom jako taky to. A neměl jsem potom takový ten pocit, že hurá, můj život je kompletní, že jsi to našel, ta satisfakce z toho, že najednou... No a to je možná právě přesně tohle, je možná ten pocit, který dneska jako asi můžeš mít, ale je to vlastně mnohem těžší, protože většinu, tohle to třeba hrozně změnil Shazam, že jo? Protože ty si můžeš stopnout ten film a prostě pustíš Shazam a vlastně najednou víš, jo? Protože ten Shazam jako na 90% pokud slyší aspoň nějakou část té písničky, tak ti pomůže. Takže právě tady ta heureka, jak říkal Vojta, tak to mám pocit, že dneska jakoby nemáme a vlastně přemýšlím, jako, když trošku budeme filozofovat, co místo toho dneska si jako najdem, nebo i ty mladší ročníky, že vlastně co ti bude, my se o tom bavíme s Vojtou často, co ti vlastně v tom životě bude takový ty malý, my jsme to měli jako ty malý radosti, vlastně nevím, co jsou dneska ty malý radosti těch mladších, a možná mají nějaký svoje, o kterých já nevím, jo, ale jakože... Můžu? No určitě. No, jako za mě je to asi takovej okamžik, kdy někdo najde třeba YouTube kanál, který má velice málo subscriberů, ale má velice kvalitní content. A že to jsou takový opravdu náhody, že někdo narazí na něco skvělého, ať už je to video, ať už je to hudba, ať už je to něco. A je to většinou už věc náhody, že se potom nepídí, nepátrá potom, ale najde něco, co ho velice zaujme. A znám pár lidí, kterým je třeba 20, 19, tak to je asi možná teď pro ně taková ta satisfakce, že najdou něco, ale spíš náhodou. Ne? Že to nehledají přesně, ale objeví jako nějaký poklad nebo něco. Jo, to je docela dobrý. Já bych tomu řekl, jako teď se přesouváme asi do té budoucnosti, protože si jsme neprobrali konzole, ale jako já k konzolem zase k tomu nemám tolik co říct, protože já jsem měl nějaký Xbox a tak dále, ale tady můžeme řešit, jestli ovládání ovladačem je fajn nebo není, to už asi nevím, jestli bych se do takového velkého téma chtěl pouštět, ale v té budoucnosti já třeba mě jako nepřekvapuje, že to uspělo teďka Kingdom Come, ale nepřekvapuje, to skoro nikdo nedohrál. Protože ta hra, za mě to vlastně není těžká hra, jako já když to vezmu tak, je to spíš jako o tom čase, jestli to vysedíš, jako tenkrát si pamatuju se učení těch herních mechanik byl fakt jako ještě u strategií, tahový strategie, to bylo absolutní, já si říkám Napoleon Total War. Skvělá hra, prostě jak jsi tam chodil s těma tenkrát chodili v těch družinách, já nevím, jak se to teďka jmenovalo, a fakt bylo hrozně důležité, aby jsi vypočítal, aby tam byli ty vojáci v tu pravou chvíli a napadl se třeba někoho zezadu, vlastně hodiny s tím strávil. Teďka to Kingdom Come vlastně i ty střílečky, že bylo prostě musel se něco naučit, nebo prostě ten člověk neumřel na první dobu, tak za něj prostě pálil jako půl hodiny, než prostě to. A to Kingdom Come je třeba těžší, ale prostě není až tak těžký. Teď ta dvojka ještě zjednodušená a stejně spousta lidí prostě to nedohraje. To vidíte, se to třeba zahraje, skončí v půlce, protože nevím, nenaučí se s mečem, nebo už nechce se jako učit ty nový skilly. A to si myslím, že ještě výzva, když budou chodit s tímhle hrama. Otázka je, co bude jako dál, no. Čím se to bude jako zjednodušovat, co bude. Tuplem díky té AI, že budou fakt ty hry se budou tohle. Tak otázka je, jestli vůbec bude tady o tom poptávka, což já nedokážu odhadnout. Zatím je, protože Kingdom Come se prodává a baví to ty lidi, že mají nějakou jako výzvu, ale otázka je, jak dlouho tady budou vůbec ty tvůrci, kteří budou jako tohle chtít dělat. No, on se ten herní čas zkracuje. Už dřív byla norma třeba 20 hodin, to byla taková jako lepší hra nebo lepší stopáž 20 hodin. Dneska, ale on je to možná i tím, že ty hry hraje opravdu už kdekdo, lidi, kterým je třeba 50, 60, tak pro ně je to závazek nějaký, je to nějaká časová investice a už se potom pídí po tom, co jim ta hra může dát, aby do ní ten čas investovali. Když někdo přijde unavený z práce domů, musí ještě uvařit dětem večeři, tak samozřejmě to potom má vliv, kolik času bude té hře věnovat a proto asi se ten čas taky zkracuje, že už to není priorita, jako to bylo dřív, že opravdu ta hra už musela toho člověka zabavit třeba na stovky hodin. To jsou třeba případy těch onlineových her, jako World of Tanks a podobně, kde naopak ten marketingový model je nastavený tak, aby ten člověk z toho neodešel z té hry. A tak v tom onlineu tam jsou hry, které vlastně které můžeš hrát, jak dlouho uznáš za vhodný, ne? V tom onlineu, že si prostě zapneš hru a hraješ, jak dlouho potřebuješ, ano. 15 minut, 2 hodiny, podle toho, kolik času máš. A pak to vlastně zapínáš a hraješ jakoby od začátku, jo? Víš třeba prostě i asi, nevím jak funguje Vovko, League of Legends vlastně jak funguje. Ano, ta hra trvá nějakou dobu, když začne, dokud skončí, ale
ty hry můžeš hrát jich několik za sebou, anebo si dáš jenom jednu, když nemáš čas, tak jestli spíš lidi budou preferovat tohleto, že si stejně jako streaming, že vlastně televize jde do pozadí, protože ty si chceš rozhodnout, kdy to zapneš, a ne, že televize ti řekne, že v 8 začíná film, tak jestli třeba jestli jakoby u těch her spíše to jakoby, že budou lidi preferovat hry, které vlastně můžou hrát, když to přeženu 3 minuty nebo 3 hodiny prostě, jo, jestli to dává smysl. To vím, že byly i třeba 60-hodinové hry, že jo, na dohrání, nebo ještě možná víc. Pamatuju si, že jsme se o tom bavili, že to opravdu byly desítky hodin, jakoby na to dohrání, a tak říká Vojta, dneska, když někdo nedohraje Kingdom Come, to nový, já nevím, na kolik je to hodin třeba. 160 třeba může být. No tak to ještě je docela hodně, no. Ale třeba jako hry, které mají, já nevím, i ty Call of Duty jako nejsou 100% dohrávaný, a to je 6hodinová záležitost, kdy už vám opravdu ten skill vlastně dělá, když si tam můžete zapnout, tak bez cheatů tam prostě toho člověka trefíte, kdybyste jako nechtěli, jako jo. Oproti Call of Duty 1, kde prostě furt tam musela být nějaká snaha, tady to je opravdu, ještě vám to zamíří, ještě se tam nadechnete, aby vám to zjednodušilo, no. Pro mě asi nejdelší stopáž, kterou jsem kdy věnoval singleplayerové hře teda, tak to byly hry na Game Boy, jako Pokémoni. Pokémoni, ty první ještě to byl, myslím, že verze Silver, možná Crystal, tak tam opravdu to bylo třeba i 50-60 hodin, který jsem tomu věnoval, ale to bylo tím, že prostě člověk spoustu času tráví tím expením, což je v tom online normální, že člověk expí a dělá sidequesty, ale Pokémoni byla jedna z těch prvních her, kdy skutečně člověk spoustu času věnoval tomu, že jenom dělal pořád a pořád to samý, aby se mu zlepšoval ten level a mohl se posunout dál. A pak se to nasčítá samozřejmě, že tam je těch 60, možná 100 hodin času. Tak jo, tak co bychom řekli na závěr? Já se vás teda zeptám, pánové, jaký vidíte rozdíl mezi tím, jak se hrávalo dřív, jak se hraje dneska? Tak začneme hostem. Takhle, dřív ty hry byly určitě mnohem těžší. Jo? A když se dneska třeba člověk, který mu je 12, 13, dostane nějaké hře, která je z roku 85, 95, tak je z toho docela frustrovaný, protože když třeba porovnáme remasterované verze, tak vždycky jsou mnohem jednodušší. Prince of Persia z roku 90, tak je extrémně těžká hra na dnešní poměry. A ty remastery samozřejmě na to s tím počítají, že ty novější hry jsou jednodušší. Ten hráč je vedený za ručičku víc, že ty tutoriály, který můžou být v podobě třeba toho, že tam hráč vidí najednou světýlko, to znamená musí dát tím světýlkem tam něco víc zvýrazněný. Ten herní design je tomu už víc uspůsobený, aby ten hráč se nezablokoval tak snadno. Když to dřív, to bylo opravdu o tom, že možná to bylo i tím, že ještě nebyla tak etablovaná ta teorie herního designu, oni ty hry kolikrát dělají jenom programátoři, ty první hry, takže i to souvisí s tím, že ty staré hry jsou mnohem těžší. Zábavnost, to se liší generace od generaci. Mě třeba baví jak ty staré hry, tak ty novější hry. Na druhou stranu já jsem zvyklý prostě stisknout tlačítko a rovnou hrát. Nemám rád takový ty dlouhý načítací loading screen, nemám rád ještě tam nějaká ta kampaň tutoriálová nebo něco, co nemůžu přeskočit. Takže u těch starých her pro mě ta největší přidaná hodnota je v tom, že to je prostě jednoduchý, je to rychlý, ale zároveň si v tom člověk ještě najde pořád nějakou takovou tu satisfakci, klidně takovou odpočinkovost, že může si to zahrát a ten čas nepřijde v ní většině, mu to pořád ještě něco dá. Nevím, jak je na tom ta mladší generace, ale já vidím výhody jak v těch starých hrách, tak v těch novějších hrách, ale oba světy mají svoje pozitiva i negativa. Já vidím takový 2 věci, bych řekl. První věc je, že nám, když na to retro hraní, ty 90ky začínají velmi stárnout, až některý, nedej bože, umírat ty vlastně lidi, kteří tady formovali tu 90kou, nebo už se přeupujou ty lidi přes 60 let a víc. Dan Vávra a on sám říkal, kolik ještě her jako udělám a jak to bude rychle, ta AI do toho bude hrát roli, ale prostě, anebo Petr Svoboda, což je autor série Polda, určitě ten humor, takovej ten humor, který já mám rád, takovej ten vtipnej 90kovej, už spousta mladých jako nebere a já ho tam hodně vidím v těch 90kách, ale i v těch starších hrách. Jsme se bavili o tom GTAčku, prostě Dan Houser už odešel vlastně, mimochodem duchovní otec GTAček a Red Dead Redemption, který právě dělal tenhle ten naprosto jako krutej humor a uvidíme, jak se to třeba projeví v GTA 6. Já myslím, že to nebude zdaleka tak drsný, jak bylo prostě to GTAčko. Uvidíme, necháme se tohle. To je první věc, co bych tak Já bych tomu ještě možná dodal, že těch her je teď tak strašně moc v dnešní době, že už nemají šanci uzrat a stát se součástí nějakého mainstreamu. Je to méně pravděpodobný,
když to dřív každý znal Duma. Každý znal hru jako Prehistoric 1, Prehistoric 2, Prince of Persia, Civilization, takže to byly hry, se kterými jste si mohli povídat prakticky s kýmkoliv, kdo ty hry hrál, ale dneska už je těžký najít ty zájmové průniky. To souhlasím. Každý hraje úplně jinou sortu her a pojí to jenom takový ty opravdu mainstreamy typu Red Dead Redemption, Last of Us, a opravdu už takový ty hry, které si dokázaly vybudovat tu pozici. Určitě. A druhá věc, co bych řekl, že já si myslím, že poroste, a jsem se tím úplně jistý, jak jsme se bavili o tom herním streamingu, si myslím, že do budoucna, a možná se to vrací k těm začátkům, jak jsme se tady bavili, že každý měl ten počítač, tak možná tím, že bude ubírat ten čas, lidi můžou konzumovat úplně všechno, na Netflixu vyjde to, nebo přijde další reality show, tak ty lidi už prostě si nesednou k tomu počítači a nebudou tam celý večer, ale možná opravdu budou sledovat streamerů, kteří budou komentovat další streamery. Já to opravdu si z toho nechci dělat srandu, protože se to tak jako děje a chci to spíš se tak jako beru, ale myslím si, že tohle bude růst, protože jde vidět třeba na našem největším streamerovi Agrelovi, který jako roste brutálním jako tempem. Jakože ty jeho streamy každý rok rostou, objevují se nový streamovací platformy, už teď jsem koukal, že nějaká Kick platforma, která je financovaná kasínem dokonce, je to ztrátový, ale oni se tím jako boostují ten kasino business a bude čím dál tím víc do toho půjde a budou to tlačit, aby prostě sledovali ty streamery. Takže ten člověk prostě už nebude mít tu nutkání si tu hru vlastně zahrát, ale koukne na toho streamera a bude to vlastně, když to řeknu zadarmo, nemusí ani dát těch $50 za tu hru. A pak budou ty výjimečné hry, GTAčko, kde si to třeba můžou zahrát s těma kamarádama. Toto GTA Online je obrovský, a nebo Vovko, nebo potom, co si vybereš. To je podle mě, za mě, kam to jako směřuje nebo směřoval. To je pravda. Ono je pravda, že já taky občas mám tendenci si hru spíš se na ní podívat na ten let's play a kolikrát tam chodím kvůli těm komentářům. Že mě pak zajímají i názory ostatních lidí, ty komentáře, co tam lidi píšou, než ta samotná hra. Taky se to občas stane. Zvlášť, když je to nějaká hra, která opravdu trvá hrozně dlouho. Tak já mám asi, pánové, otázku na závěr. Kdy vyjde GTA 6? To je výborná otázka. Já si myslím, že letos to nebude. Typu 2027. To vyjde Half-Life 3, ne? Ta by mohla být letos, uvidíme. To jsme tady mimochodem řešili na Vánoce. To je moje bold prediction, že vyjde letos Half-Life 3 a že vyjde s tím Machinem. To je věc, na kterou se teda velmi těším, a na Half-Life jsem úplně mimochodem zapomněl. Jako máš pravdu, Half-Life je geniální hra a hrozně se na to těším, ale já si myslím, že vyjde 2027 GTAčko, že prostě akcionáři budou tlačit a oni to musí s tím vyjít ven, i kdyby to nevyšlo jako kompletně, jak ty musí vyjít, ale mám velké obavy, že to nebude taková bomba, jaká se čeká, že, jak říkal Vávra, že recenze budou úplně perfektní, ale že ta hra něco bude postrádat, ale možná ne. Tak ono, čím díl se čeká, tím je to horší pro ně, že jo? Protože ty očekávání budou podle mě tak vysoký, že kdyby to vydali, čím dřív to vydají, tím pro ně lepší, si myslím, jo? Protože to byl taky ten důvod, proč ten Half-Life byl vlastně dlouho nevycházel, protože taky to komentoval, myslím, že dokonce Gabe Newell, že to očekávání už je tak obrovský, že se do toho nikomu už moc nechce. Jo, no tak uvidíme, no, tak snad se dočkáme GTAčka. No tak jo, tak my vám poděkujeme asi, že jste s náma byli, děkujeme Adamovi, že tady byl s náma. Děkuji za pozvání. Děkujeme. A my se budeme těšit zase příště. Tak jo. Tak jo. Čaute.